třeba když pozoruješ růži, tak vlastně, že ty jako prostě na ní koukáš s tou láskou, protože mě se fakt jako často děje, nebo dřív se mi to dělalo úplně hodně, že já jsem prostě nemohla ty oči vůbec odtrhnout, jako. Je to prostě krásný, že jo? Když máš jako talent na to pozorování. A ty si říkáš, tam jako odráží ta energie, to vlastně tam vytváří, no, ale navyšuje. To teďka si říkáš, že je úplně super. A i to, že to drží ty oči u té růže. Já jsem nemohla odtrhnout prostě nikdy. Protože zdroj jako takový, samotný, když se vlastně díváš do toho zdroje, tak vlastně on má tvar růže. A to je růže, je to energie, ale která ona se pořád jako vlní a pulzuje, takže ona vlastně vypadá jak ten tvar té růže. Jo? Ale je to zdroj. Je to symbol, ta růže je ten symbol, ale ten zdroj jako takový je energie, která se takto, jak bych řekla, vlní a ona pořád pulzuje a tepe a to je ten život sám. Takže ta růže je symbol toho života samotného. Proto když se aktivuje Merkába, tak se vidí obrovská růže a vlastně ty prodýcháváš tu růži, prodýcháváš ten zdroj a vlastně si aktivuješ to Merkábu. Ale je tam ta vůně a ta růže. Takže proto ta duše tu růži vidí a nemůže se od toho vlastně odtrhnout.